Brzy máme evropské volby. A bohužel lidi pořád ještě nezaznamenali, že to jsou nejdůležitější volby pro nás. Každý den je Evropský parlament pro nás důležitější ve srovnání s naší sněmovnou. Sněmovna ztrácí důležitosti pro náš osud. Proto je velice důležitý, koho budeme do Evropského parlamentu volit. Máme zatraceně málo poslanců v Evropském parlamentě. O to důležitější je, že těch málo, kteří tam bude, budou opravdu prvotřídní. A Luděk Niedermayer je člověk, o kterém vím, že to bude poslanec na svém místě. Zná jazyky, zná jako bývalý ředitel Národní banky důkladně jak evropské, tak české hospodářství. V mezinárodním prostředí se pohybuje jako ryba v vodě a je mu velice dobře povědomé, co jsou české zájmy. Ne ty české zájmy, které nám různí demagogové a některé hnutí chtějí prodat jako české zájmy, nebo ty opravdové, za které taky se tam tvrdě bije. Proto bych si vás prosil, abyste dali hlas Luďku Niedermayerovi, nejlepšího kandidáta do Evropského parlamentu.